Já jsem Karina Čechová, tohle je kvalifikace na Bohemian Rounda, kategorie začátečníci tedy, a tohle je vodka číslo 26.1. Na vesle máme to připojení, činka je 15 kg a bedna je většinově 50 cm. Můžete počítat? Dobře, pane, smíš protávat. 3. A to odpočet nebo ne? Tak spoušť. 10. 5. 3, 2, 1, start. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Sekund ještě máš. Tři, dva, jedna, konec. Jo. Vynuluj si veslo. Jo, je to vidět. 24 kalorií jsem tahala. U těch výpadů mysli na to, aby si dopínala kolena i boky. Ještě 30 sekund máš. Já budu dobrý na přepálit začátku. 20 sekund. Deset. 5, 4, 3, 2, 1, jedeš. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
1, dobrý. Minuta pauza. Se to mohla počítat někdo za mě. To hrozně nerada dělám. Mě to úplně stresuje. Dík. Chci vidět, tam se ještě kdy ostatní. Se nedivím. 35 sekund, pauza ještě. Dechej, Kájo, dechej. Hezky taháš. 20 vteřin. Pojď, 15. Jdeš do třetího kola. 10 sekund. 5, 4, 3, 2, 1, jedeš. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Výpady a dopínej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Super, a veslo. Máš minutu. Čtyřicet pět. Pojď ještě 10 sekund. 5, 4, 3, 2, 1. Dobrý, minuta pauza a půjdeš poslední kolo. A dopínáš. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, jenom 1, 2,
Pojď, zaber! Pojď, zaber! Pojď půl minuty. Pojď, zaber! Pojď, za chvíli konec. To dáš, půl minuty zvládneš. Já jsem na pínu, takže to pojď. Pojď, pár posledních. Pojď 20. Jsi skvělá, pojď. Je fotka, pojď. 15. Pojď, zaber! Pojď 10 vteřin, teď se máčky. Zaber! Máš na to, pojď! Dělej. 5. 3, 2, 1, konec! Dobrý. Už se to může vypnout, ne? Kámo?